Tohle vypadá, že bude nános teda. Jo? Tak tenkrát to hůd. Je to tady. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý hůd. Ale na půl sekundu to buď musel myslet vážně, anebo nazdar. A třeba mě teďka už trošku tečou slzy a ty si v pohodě. Tak si poplakej, takže nemáš nějaký pocit viny. A že nás brali i na zahraniční koncerty. Erosmithy nás vzali, že jo, po Rakousku, v Německu jsme s nima byli. Tohle nás odpálí jako hrozně. Podvedli tě, chtěli, abys začal třetí sérii. O svět. Nežili ho dary. Já, faninko, no, já je nesnáším. A já se ti musím tady jako vyznat.